Simone, vy jste hráli se Spartou nedávno semifinále MOL Cupu. Vyhráli jste 3-0. No. Jak na tebe působila Sparta? A každý zápas proti Spartě pro mě největší zápas tady, protože já byl ve Spartě. A ty víš, jak paralo to. No. A máš tam kamarády ještě? Jo, mám kamarády. Jo? Julíš, to moje kamarády. Já nemám problém, všechno klid, pořádku, ale na žiště, ty vole, kámo. Je to derby. No, to derby. Na žiště Juliš není kamarád. Ale na žiště, no, kamarády ne. My jsme kamarádi, ale na hřiště, derby je derby. No. A na hřiště si něco jako říkáte se Spartanama? Ne, všechno pozitivní. Pozitivní? Jo. Ale na kontaktu, ty vole, 100%, jo. No vidíš, jako ani nepotřebujeme tu francouzštinu. No, jak jdeme. Ještě mě zajímá, jak jste hráli teď v Jablonci 1-1, tak no. V jednu chvíli v závěru zápasu jste tam byli 4 stopeři na jednou. No. Tak jak jste se tam jako srovnali o tom? Ne, protože... Zima, Kačaraba, jo, ty i Kudela. Jo, protože Alex Ba do poločasu byl trošku unavený, ale šel Kuri a pak trenér říká, když já seš rád, já říkáš jo. Chtěl si hrát, jo? Jo, ale on pustím na žiště, jo. Není jako Slavia bude bránit, ne. Ne, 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 ne. Ale 5 obránci, 5 stoperů, ale fotbalistů, no. Simon Daly. Dobrý fotbalista. Jo, Kačaraba, Zima, no. Je to stejný jako levý obránci, nebo záložník, nebo já nevím, je to stejný. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.